Ahoj, já jsem Bětce Štěze a tohle je čtvrté video z Minecraftu. V tomhle videu budeme dělat benchmine, takže budeme aspoň dodo a budeme hledat nějaké suroviny. Takže... kde bychom začali kopat? Třeba... počkej, kde máme barák? Tam máme barák. Já furt vidíme ve vesnici, furt mě nenapadá, protože jsme měli jakoby odejít. Třeba mi napište dolů do komentářů, jestli byste chtěli, aby jsem už jakoby odešel a postavil si vlastní baráček. Zatím tady půjdeme jako kopat. Tak půjdeme jako dolů. Zatím můžeme vlastně, zatím nepotřebujeme žádné suroviny. Můžeme zatím takhle furt v pohodě rukou. Tak. No, tak jo, tady už jsme narazili na sandstone. Tak. No, už naši kobl. Tak, šup. A on je furt tady ten stone. Teda, stone, to mi nevadí. Mi spíš vadí tady ten písek. Hej, krása, tohle je nuda. Prosím, už to ne... jo, už to nebude padat, dobrý. Tak půjdeme jaka. Když si dáme F3, tak půjdeme na úroveň 11. Půjdeme jaka po schodech, uděláme si schody, aby jsme mohli jít dobře dolů. Tohle nahoru. Tak, já se asi dojdu pro nějaký torčky, aby jsme tady aspoň něco viděli. Rychle nahoru pro ty točky. A uděláme si i nějaké věci, protože neříkám, protože myslím si, že i najdeme nějaké zajímavé věci, co by se nám mohly hodit. Takže bordel česka. Hodíme takhle. Vlastně pec máme. Čili zatím si můžu asi to můžu vypnout. Počkej. Jo, hele, tady máme. A my už tady máme i iron vlastně. Díky tomu, jak se to jmenuje. A tři torčky. A my nemáme asi dřevo. My máme dřevo. Máme nějaký jídlo. Ne, máme jenom to stejný maso. A jsme ve vesnici, takže proč si nedojít jako tady. Já si nejdřív doběhnu, jakoby nasekat dřevo. A až se ho nasekám, tak se vrátím zpátky, jo? Tak se vám teda ozvu. Tak, jsem zpátky. Nakonec jsem to teda, jsem se natěžil to dřevo, už jsem si udělal, tak jste viděli dva stonový meče a jeden ironový pickaxe. Tak, teď si tady rozsvítíme, až budeme tady. A počkej to, a počkej, já jsem asi ne, protože tady chci plánu mít kopa. Takže zase si dáme, jsme na rovní pade, takže jdeme dolů. Hele, železo, jsme našli, aspoň něco zatím. Kdybyste se ptali, proč najednou jako si chci postavit bridgeman, tak je to kvůli tomu, aby jsme právě se dali třeba nějaký suroviny, jako třeba ty železo, uhlí. A protože už vidíte, že máme. Tak, a jdem dál. Tak. Ne, počkej, cože? Jo, a mi tady chybí blok, tak já se sem doplním. Ne, tady mi chybí blok. No, počkej, jo, tady mi chybí blok. Jo, teď je to dobře, teď je to v pohodě. A teď jsem se úplně zamotal do toho, co jsem chtěl dělat. No, teď už asi nevidíte, tak já zase jsem hodím torčku. Tak. A sekerku asi ne. Ale když jsem na tom tak přemýšlel, jsem se mohl udělat ještě jeden stonový krumpáč, protože už jsem doplně na 40. úrovni. A uhlí! Tak. Hop. Tak. Já se nechci zničit schody, víte. Tak. No, ono mi to tady hodně uhlí teda nedalo. Nedalo. Tady, aby se vykopal. Tak. A jo, zase si dřevo, to je dobře já. Dobře, já vzal jsem si dřevo.
A torčky další. A tady se nějaká královina. Počkejte, já ji vypnu. Takže tak. A jdem kopat. A to se vám rozbil tu točku, ne, to počkejte. Tak tady to cíl kopáme, aspoň... to doufám, že aspoň dneska bychom mohli najít nějaký dobrý věci. Tak jako, už jsme našli železo a uhlí. To je zatím, to je nejšpatný, ale jako třeba najít zlato, redstone, emeraldy, diamanty, jako to by taky nebylo špatný. Ano, a možná i lepší. A jo, a i když vám to asi nezajímá, tak vám děkuju za 42 odběratelů. To, až budu mít 50 odběratelů, tak bych chtěl natočit nějaký prank. Tam, nevím na koho, ale nějaký prank by mohl být. Takže uvidíme, jak tam to půjde. No a teď nám se spadnou Grail. Jo, takže... Když dáte hranici 50 odběratelů, tak se můžete zvěšit na prank, co udělám kvůli vám možná. Podle toho, a můžete mi napsat i do komentářů, na koho by ten prank mohl jako být. Třeba já nevím, na učitelku. Tyjo, taková poznámka, prankuje učitelku, tyjo. Ach jo. To by nebylo moc vtipný, zase poznámku, A já mám zatím jenom, kolik mám poznámek? Nevím. No to i když na tom tak kouká, tak jsme se mohli říct aspoň odplatu, protože je tady dost hlíny. To je, já si asi stlumím hodně zvuky. Dáme si tady aspoň na 10. A tady taky na 10. Tak, dobrý, kdyby to mělo být v pohodě. Tak. To jo. Na 9 minut. To jo. Nebo lépe řečeno, dneska mám v plánu spíš se dostat jakoby na tu 10. úroveň. Jakoby branchmainovat to mám v plánu, jakoby v příštím díle, takže v pátém díle, takže lajkujte, ať mám vědět, jestli mám ten pátý díl vůbec natočit, jestli to má cenu, jestli se to vůbec vyplatí. Máme další uhlí, šup, nahoru. Tak, dobře. Tak, počkej, na kolik to jsme 16. úrovni, jo. Ale tak, šup, tady si stěžíme jako to uhlí, ať tady se necháme. Ty, jo. Tak dělej. Tak. Já bych vám mohl taky rozsvítit, že jo, to by taky nebylo špatný. Jako, omlouvám se, furt si nemůžu zvyknout na to, že vy taky potřebujete něco vidět, já jsem rád, že něco uvidím já. Tak, hop. A jdem ještě dolů, počkej. Furt jdu dobře, jo, hele, tady ještě uhlí, tak kopnem. Tak, jdem dál. Tak. A... Tak, 10. úroveň. Tak. A teď půjdeme kopat už jenom rovně. Uvidíme, co najdem. Lávu. Dobrý. Ne, zatím ne. Takže musím si vypnout FPSka. A jdem. Tak, rozsvítíme. Nebo, no, hele, máme takový benchmark, nic jsme nenašli, ale to vůbec nevadí. Takže, ano, tady ten díl trochu nepodařený, protože jsem chtěl aspoň něco začít, jakoby něco najít, ale to vůbec nevadí. Našli jsme pár železa, pár uhlí, takže to najdeme příště. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo, dejte like, dejte odběr, ať můžeme natočit ten prank od 50. A můžete to i sdílnout třeba i na Facebooku, mě s tím uděláte větší radost. A no, a nic, hlavně dejte like, ať vím, jestli mám na to či pátý díl, takže.